Před monitorem každý den sedím, na úžasná videa hledím, fanfikci se vymyslet snažím, po setkání s youtuberem bažím, ha! Tohle je práce, to je žádná sranda, podává výkony Leonarda, a tak světlem mého pokoje je monitor s někým, kdo vloguje. Proč by mě měla zajímat migrace, když virtuální svět je senzace? Jeho videa jsou prostě bez chyby, ale můj otec má stále pochyby. Je to totiž youtuber, on je youtuber, je to totiž youtuber, youtuber. Předává nepodstatné informace, je vzorem.